Rád, že se tady objevili i lidé, kteří byli pro a neváhali nebo nebáli se vystoupit. To je všechno v pořádku. Asi ty oba pánové, co tady se vyjadřovali, tak odešli, jestli jsem dobře postřehl. Já jsem teda chtěl reagovat na toho prvního pána, který se tady přistěhoval, jestli jsme to dobře pochopili, před 7 lety Česká Lípa ho zaujala nějakým způsobem a proto se přestěhoval do Moskevské ulice, bydlí v ní 7 let a až teď zjistil, že mu to vadí. To jsem nepochopil. To byla první věc, ale na to už mě asi nemůže odpovědět. Druhá věc je, on teda, se mu to nelíbilo, chtěl tu Moskevskou přejmenovat. Pochopil jsem z toho jeho vyjádření, že teda došel na radnici, anebo komunikoval přes nějakého zastupitele. A tenhle ten jeden hlas ovlivnil koalici pro to, aby tímhle způsobem hlasovali pro přejmenování obou ulic. Tenhle jeden hlas. Jo, nebo několik hlasů možná, jo, ale je to jeden z těch hlasů, jo. Tak jestli, jako nechápu, jestli to teda takhle funguje, pokud já budu chtít něco změnit, přijdu na radnici, řeknu dobrý den, mně by se líbilo, kdyby tady ta ulice se jmenovala Kořenová, je to proto a proto. Chápu, že narazil, nebo že tam přišel a dostal tam porozumění, pochopení, takže mu to prošlo. Ale přece musíte vědět, že on není jediný a ten jeho názor přeci, i když s ním souhlasíte a máte ten názor stejný, tak to přece nemůžete takhle rychle narychlo prostě prosadit tuhle věc. Jo, to jsem vůbec nepochopil, teda to, jakým způsobem vůbec to prošlo. Protože pořád tady se bavíme o tom, kolik lidí teda ovlivnilo vedení města pro to, aby vůbec to dalo na stůl, pořád to nevíme. A myslíme si, že to jsou kusy, že to jsou jednotky, pardon za to slovo kusy, jednotky lidí. Takže já nevím, mně to přijde divný, že se město rozhoduje na základě jednotek hlasů, když přeci jste tam inteligentní lidé a víte, že prostě to přejmenování bude pro ty lidi hrozná věc, ať už je to na základě něčeho. To je první věc. Druhá věc, co si myslím, že jste úplně taky, nebo tady to veřejné jednání nebo projednávání mělo v úvodu nějaký historický podtext, nebo tady byla, já jsem tu nebyl, to se omlouvám, ale prostě byla tady řečena nebo projednávána nějaká historie města. Ale mě by zajímalo, protože vy říkáte, že byste to chtěli přejmenovat na základě nějaké historie, plus teda to, co se děje na Ukrajině a podobně. My tomu rozumíme, my jsme to několikrát říkali, že ten váš názor chápeme, rozumíme mu, ale pořád jsme nezasledli to, že vy nerozumíte taky tomu našemu názoru a mě by zajímalo třeba, kolik procent lidí se vůbec jako o tu historii nezajímá, jo? Jestli všichni nebo hodně lidí tvrdí, že prostě ta Moskevská ulice je název a je jim jedno, že se to jmenuje Moskevská, že se to jmenuje 30 let Moskevská nebo 60, 70 let a že se to mělo přejmenovat před 30 lety, ty lidi to prostě nezajímá. Jo, ta historie je nezajímá, teď nechci dehonestovat tady historiky, které tady přednášeli o historii města, ale jo, prostě musíme brát v potaz i ten názor lidí, že je to nezajímá ta historie města, že opravdu nám jde o to bydlet v ulici, ve které bydlíme 30 let a nechceme ji přejmenovat, tečka, hotovo. A nic zatím jiného není. Jo, prostě všem mají, že Rusko válčí na Ukrajině, samozřejmě, ale prostě my chceme bydlet v Moskevský, my chceme bydlet v Ruský a je nám jedno, jestli se to jmenuje Moskevská. Jasně, kdyby to byla Putinová, tak je to asi něco jiného. Nevidíme úplně prostě ten smysl přejmenování moskevský a ruský. Tam nevidíme. Hotovo. Potom jsem tady, chci reagovat na pana zastupitele Málka. Ten tvrdil, že když jste hlasovali o tom posledním jednání, nebo o tom posledním usnesení pro revokaci, takže opozice hlasovala proti, respektive se zdržela, to je vidět na tom hlasování, na tom záznamu. Tak to chci samozřejmě uvíct na pravou míru, protože vy tam bojujete koalice proti opozici, házíte si tam klacky pod nohy, to je normální. Oni přišli, opozice přišla s nějakým návrhem, vy jste přišli s tím samým návrhem a jediný rozdíl byl v tom, že tam byl ten třetí bod a to je tohle projednávání. A to je jediný rozdíl. Jo, takže to, že opozice nehlasovala pro vaši revokaci, tak to není to, že by nehlasovalo pro revokaci jako takovou, ale že nehlasovali pro vaši revokaci, to znamená koaliční. O to se tam jednalo ještě předtím v několika dalších usneseních, které jste zamítli. Takže tam to prostě byl jenom politický boj o tom, kdo hlasoval, kdo nehlasoval, protože samozřejmě víme, že opozice je pro nepřejmenování, respektive byla pro tu revokaci.
poslední věc, z toho, co jsme tady zaslechli za tu dvě hodiny, nebo kolik tady jsme, jak jsme tady dlouho, nevím, tak na začátku nebo v průběhu toho jsem měl dojem z toho, že víme teda, jakým způsobem budete 4. května hlasovat. Teď mám dojem, že nevíme. Teď mám dojem, že zase je to o tom, protože nám říkáte, že vlastně, že můžeme sice odejít klidní, ale jakože teda asi se bude hlasovat teda pro, nebo proti, nebo jo. Vůbec tomu nerozumím. Opozice jasně řekla, že přejmenovat nechce. Vy jste tam v koalice. Jednou jste řekli, že budete hlasovat tak, jak se dozvíte, jestli většina je proti nebo pro. Tak by tady mělo jasně dneska zaznít, jak budete hlasovat. Protože je snad jasný, že jako koalice se bavíte. A není to snad tady o tom, že paní starostka neví, jak bude hlasovat pan Brož, nebo jak bude hlasovat pan Denhofer a podobně. To je přeci úplně jasně daný už. Protože jinak potom ty lidi vám tady nebudou věřit. Pokud vy nám tady jasně neřeknete, jak to bude, protože prostě to je jasný, nebo mělo by to být jasný po tomhle zasedání, nebo jestli bude ještě nějaký 5. zasedání, já nevím, jo, ale mělo by to přeci jasně zaznít. To znamená, jestli je 65% z ankety proti přejmenování, tady bylo 95% proti přejmenování, no tak je to jasná věc. A my bychom chtěli odejít v klidu, a ne čekat do 4. května. Děkuji.